beton. Jeď pojď, tam, pojď, pěkně, pojď. Pěkně. Šlapej. Šlapej. Pěkně, super. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Pěkně. Pěkně. Pojď. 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 Jeď tam. Pojď. To. Pěkný. Hezky, ty. To jsem teda nečekal ani. No, nevypadalo to. No, přesně tak. Kvíleček. Vytrval jsi mi záležitost. No, no. Teďka byla skoro lepší. Ano. Ale teďka skoro chyba, já jsem asi blbě měl zapatováno, ne? Tu pravou. Já jsem jakoby za ní zabral a něco se mě podrolilo a ta noha zrovna dojela na ten stup, že jsem mu dal podle mě trošku. Dobrý. Pěkně. Konečně v kabelce něco, ty. No jako už bych na tebe nesázal, jsem to tady viděl, ty, Zengán, to nevypadá třeba na síly tady, ty. Blbě se mi zvedala ta noha, levá, ale pak zase ta noha, nohu jsem přesunul dobře. A jakoby jak jsem byl v tom kroku, tak jsem si říkal, jo, to mám šanci. Se hezky se rozpumpnul a už to tam letělo, no. Jo, jak jsem došáhnul do toho, to jsem chytnul blbě, teď jsem úplně měl hrozný problémy přesunout tu patu a dojít do toho a hrozný problémy zvednout tuhle nohu, ale pak to, co mě většinou, že už jsem tak odpadával, když jsem přesunoval nohu sem, tak bylo najednou nějaký jako v pohodě docela, no. To je dobrý ta tejpka, že takhle funguje, to je skoro lepší si vázat rovnou ty prsty, zatejpovat to a pak až... No, no, tak se to. Asi počkej, to se tě jdu taky vyfotit, ty. Krvavec. Hm?